Čau vesli, lidi, tady Geekboy, já vás zdravím a minule jsme si ukázali ty nejlepší mobilní hry na Android a iOS, tedy hry, kterými se můžete zabavit v karanténě, a dneska bychom se podívali na užitečné aplikace, které opět vás v té karanténě zabaví, ale tentokrát jsou třeba nějakým způsobem užitečný, něco se s nima můžete přiučit, takže na to se dneska podíváme. A ještě než začneme, tak určitě sledujte můj Instagram geekboy.cz, kam občas takhle dávám tipy na zajímavé aplikace, zajímavé weby, které se tykon v karanténě hodí, protože občas takhle na něco narazím nebo se to semka do videa nevejde, takže mě tam sledujte, ať vám nic neuteče. Jako první tady mám aplikaci, která vás asi sice nezabaví, ale je rozhodně důležitá a moc vás poprosím, abyste si ji stáhli a zapli si tam takovou jednu zajímavou funkci. No a tu aplikací jsou mapy.cz. Ty určitě znáte, kdo neznáte, tak si rozhodně stáhněte. A v těchto mapách teďko najdete nově funkci sledování vaší polohy počas karantény. Takže když třeba dojdete do kontaktu s někým, kdo má koronavirus, třeba někde na procházce, tak ona jak vás to sleduje, tak vám to později může hodit nějaký upozornění, že jste právě s nějakou takovouhle osobou do kontaktu přišli. Což se rozhodně může hodit, může to pomoct tomu další šíření, aby se to tenhle koronavirus dále nešířil. Takže rozhodně si to stáhněte, ideálně všichni, protože samozřejmě čím více lidí tohle bude mít staženo, bude to mít zaplé tuhle funkci. Není teda zaplá defaultně, musíte si ji zapnout. Je tam takový hezký upozornění, takže vás určitě poprosím, abyste si ho zapli. A právě čím více lidí tohle bude používat, tak jim rozhodně líp. Samozřejmě, že vám to trošku sežere baterku než normálně, zároveň ještě k tomu potřeba mít zaplý mobilní data, ale sežere to přibližně 200 kB za den, takže toho se bát nemusíte. Jediný tak, co ta baterka, ale myslím si, že takhle na pár týdnů, maximálně měsíců, si myslím, že to rozhodně můžete oželet, myslím, že to pomůže spoustě lidem, takže rozhodně mapy.cz si stáhněte a tuhle funkci si tam zaškrtněte. Jako druhou aplikaci tady mám aplikaci Duolingo. Duolingo taky nejspíše znáte, skvělá aplikace, se kterou se dá naučit spoustu jazyků. Spousta lidí to má zafixovaný jako aplikace pro učení angličtiny, ale pokud teda se chcete učit z češtiny do nějakého cizího jazyku, tak tam je teda pouze angličtina, ale jakmile anglicky umíte, což já si myslím, že většina z vás alespoň trošku anglicky umí, tak se potom následně můžete učit i do dalších jazyků. Já jsem teď třeba nedávno byl právě v té Barceloně a tam jsem si uvědomil, že třeba umím jenom pár slovíček, třeba pozdravit, říct děkuju a tak dále. Ale rozhodně se hodí tak, když někam jdete na dovolenou, tak se tam naučit nějaký ty základní slovíčka, abyste si třeba mohli něco objednat v restauraci a další podobné věci. Takže třeba si tam můžete z angličtiny se naučit ještě španělštinu, je tam spoustu dalších jazyků, italština, francouzština a všechny tyhle základní jazyky. Takže jestli třeba někam jezdíte pravidelně na dovolenou, tak ty ten čas v karanténě můžete využít na to, abyste se v Duolingu naučil nějaký základní slovíčka, nějaký základní fráze, a potom, až se zase zpřístupní ty hranice, až se zase bude moc cestovat, tak rozhodně tohle budete moc využít. Jinak tahle aplikace je samozřejmě nejenom na Android a iOS, ale taky na Windows a operační systém macOS, takže můžete se vzdělávat nejenom v posteli u mobilu, ale taky na počítači, což je rozhodně fajn. Zároveň u téhle aplikace se mi líbí, že tam máte levelování, sbíráte body, takže vás to každý den donutí se alespoň trošku vzdělávat a naučit se nějaký nový slovíčka. Takže tuhle aplikaci rozhodně doporučuji, je to taková nenásilná forma, jak se naučit alespoň právě ty základní věci, a takhle se můžete přiučit lehce nějaký nový jazyk. Jako třetí tady mám aplikaci Quizland, což je opět aplikace, která vás takovou trošku nenásilnou formou něco málo přiučí. Tentokrát sice ne jazyk, ale spíš takový obecný přehled, protože v téhle aplikaci máte různý kvízy, různé otázky, a tyhle otázky jsou na různý okruhy. Máte tam třeba zeměpis, máte tam biologii, máte tam nějaký otázky na tělo a spoustu dalších věcí, takže úplně různý okruhy, vždycky tam máte jinou otázku. A právě u téhle otázky, když odpovíte ať už správně nebo špatně, tak vždycky tam máte další text a můžete si přečíst o daný věci nějaký další zajímavosti. Takže třeba když hádáte nějaký evropský město, tak si k němu můžete přečíst nějaký zajímavosti. Všechno je to správně hezky ozdrovaný z Wikipedie, takže to jsou ověřené informace, takže úplně super způsob, jak se něco málo zase přiučit. Podobně jako u Duolinga, tady máte levelování, takže sbíráte různý mince, za ty si pak kupujete životy, nápovědy a další užitečné vychytávky, takže to není jenom prostý hádání otázek, ale i trošku akčnější hra. Takže tuhle hru si rozhodně vyzkoušejte a já vám garantuju, že se i určitě něco málo přiučíte. Na čtvrtý příčce tady mám streamovací službu Netflix, případně třeba i HBO Go, a tyhle aplikace jsou skvělý v tom, že oni mají jeden měsíc na vyzkoušení úplně zdarma, takže to je úplně ideální doba, kdy si tenhle jeden měsíc vyčerpat a vyzkoušet si to, protože proč já považuji tyhle aplikace za užitečný, tak je z toho důvodu, že vy, když si tam nezapnete český titulky, ale anglický, tak dokážete třeba trošku pochytit nějaký nový souvětí, pochytit nový slovíčka, takže se trošku naučíte nebo spíš přiučíte, trošku zlepšíte angličtinu, takže zkombinujete zábavu a něco užitečného, takže úplně ideální kombinace. Obě aplikace spustíte samozřejmě nejenom na telefonech, ale taky na chytrých televizích, případně počítačích, takže se můžete koukat kdykoliv, a samozřejmě u těch aplikací musíte zadávat nějaký údaje o kreditní kartě, ale toho se nebojte, já jsem se tam třeba dával PayPal a hnedka jak se zaregistrujete, tak je tam možnost to zrušit a potom jednom měsíci máte jistotu, že se vám nestrhnou žádný peníze. Takže jak říkám, ideální tekon čas, kdy si tam založit účet a třeba se kouknu právě na nějaký seriály, o kterých v poslední době nejvíce slyšíte.
Na pátém místě tady mám aplikaci WoWUp, což je aplikace, která v zahraničí doznává obrovského boomu, obzvlášť teda v Americe, a ty konce postupně dostává i do Česka. A co tahle aplikace umí, tak ona třeba v sobě má různý hry, spíš takový jednodušší, ale některý mě fakt hrozně bavili. A spíš těch her, když je hrajete, tak dostáváte reální peníze. Nekecam, normálně reální peníze. A jak ono to funguje, tak když si třeba stahujete nějakou hru z obchodu Play a ta hra je zdarma, tak jak to výváři monetizují, tak je samozřejmě přes reklamy. Občas se vám tam nějaká objeví. A tady to teda funguje obdobně, ale ty peníze z reklam nejdou jenom těm vývojářům, ale jdou i vám, takže ono se to nějakým způsobem šikovně rozdělí, takže vy z hraní si dokážete vydělat reální peníze. Samozřejmě není to tolik, není to třeba pro dospělí, co už si normálně vydělávají, pro ty by to byla směšná částka, ale pro mladší z vás, co si také chtějí třeba zkusit něco málo přivydělat, tak je to úplně super způsob. Já jsem třeba dřív použil obdobnou alternativu Tremor Games, ale ta už je myslím, že dávno mrtvá, už nefunguje, takže tohle je taková fajn alternativa. Zároveň do téhle aplikace se jen tak nedostanete, nepůjde vám jen tak stáno, musí vás někdo pozvat, takže já vás všechny zvu a dole v popisku najdete pozývací odkaz, přes kterou si tu aplikaci stáhnete. Zároveň určitě pozvěte svoje kámoše, protože tahle aplikace je super v tom, že tam máte takovou funkci, úplně stejnou funkci, jako má Messenger, takže můžete si s kámošema posílat zprávy, psát si smajlíky, posílat gify, volat si, a akorát s tím rozdílem, že vždycky třeba nahoře vidíte nějaký banner, nějakou menší reklamu, takže opět vyděláváte pouze tím, že si třeba píšete takhle s kámošema. Takže fajn způsob, když takhle přesedláte na to všichni, třeba se třídy, píšete si tam nějaký věci, třeba jako úkoly a tak dále, tak dokážete z toho všichni vydělávat, takže naprostá paráda. Zároveň teda jsem, jak jsem říkal, jsou tam další funkce, zlídnete nějakou reklamu a případně, kdybyste si ty peníze nechtěli vybírat na účet nebo na PayPal, což teda samozřejmě můžete, je tam možnost si ty peníze vybrat kamkoliv budete potřebovat, ale můžete třeba podpořit i nějakou charitu, jsou tam napojený už i nějaký český, jsou tam Lékaři bez hranic a ještě myslím, že pár dalších, takže vidíte, že se do toho zapojou i nějaký zajímavý český organizace, takže jak jsem říkal, vyzkoušejte a když tak dole v popisku máte ten pozývací odkaz. Na šestém místě tady mám aplikaci, kterou já osobně využívám nejčastěji, a to je aplikace Pocket Cast, což je aplikace pro podcasty. Možná taky někteří znáte, ona je teď kompletně zdarma, dřív teda byla placená, já jsem si ji ještě platil, ale teď je v té dostačující verzi úplně zdarma a tohle je asi ta jedna z nejlepších aplikací pro podcasty. Podcasty jsou teď velký boom, v Česku vzniká spoustu zajímavých podcastů, já třeba poslouchám podcasty jako je Brain VR, poslouchám Petra Ludvika a spoustu dalších zajímavých inspirativních lidí, po kterých se vždycky, ale vždycky něco přiučíte, takže rozhodně podcasty doporučuji. Když si takhle vyjdete na procházku, puste si douší nějaký zajímavý podcast, vy se projdete, pročistíte se, nebo pročistíte, budete na čerstvém vzduchu a zároveň v uších budete poslouchat něco inspirativního, něco zajímavého, takže podcasty rozhodně doporučuji. No a na sedmém místě mám už spíš jenom takový bonus, není to přímo aplikace, ale spíš webový rozhraní, a tohle webový rozhraní má na starosti Jirka Král a jeho agentura Social Park. Je to hrozně jednoduchý web, ale za to mega funkční, jmenuje se Co v karanténě.cz a je to, je tam, má tam pouze tlačítko, to tlačítko vždycky zmáčnete a vždycky vám to vyhodí nějaký zajímavý tip, co právě v karanténě dělat, ať už to je něco, ať jdete něco vyzkoušet, ať si něco zhlédnete. Cokoliv možného, cokoliv vás napadne, jsou tam fakt zajímavé věci, takže si to rozhodně vyzkoušejte. A tohle by bylo asi všechno. Doufám, že jste načerpali nějaký tipy na zajímavé aplikace, které tak teď v karanténě můžete vyzkoušet, které vás zabaví a zároveň třeba pro vás budou i trošku užitečný. Kdybyste měli nějaký tipy další, určitě se ozvěte dole v komentářích, já ty nejlepší osrdíčku a zároveň nezapomeňte sledovat ten můj Instagram, možná tady spíš vám dám název, tak sledujte mě tam, já tam občas takhle hážu nějaký tipy na zajímavé aplikace, zajímavé weby, takže mě tam rozhodně sledujte. Tak jo, to by bylo opravdu všechno. My se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau čau.